Ty vole, kabriolet, udeš to. Ten šel při kopu asi, že? A to ho má. Zahuj to jabko. Před týdnem toto dělal. 10 minut před startem jsem se s ním bavil. Důle na startu. 3,5. Před týdnem jsme to dělali. Za to 5 cm polosky. Kámo, konec. Ty vole. Ale... Jak to? Seděl to utrhal? Hej, tady na čtyřku se to urvalo. Utrhlo se to, ale tělo se to přikopu? No, to bylo kontra levá, pravá, to už bylo rozhozené. Já jsem viděl, jak zjel si tu mohylu. To už bylo, to bylo rozházný. Zamrzí, co? Sorry? Tak to zamejte prvé, on se bude tahat, kde to sklo? To bude. Kola. Předhrav nemá to dělat. Lebo? Bavil jsem se s ním 10 minut. Říkal, na čtyřku, co mu to trhlo. Teď jsem se s ním bavil, jenom jsem tady to, přišel. Ne? On hned ke mně přišel. Měli zradit to výlez, na to, že má ráme to pasat. Kdyby měl ráme, tak to neměl. Neměl? Nemá kdyby měl, tak jo. Jsem si už měl nějaké doma, víš, vařené. Dneska si tam čipá zbývat, jo, nebo jde, jak to je. Jedu do. Jedeš? Jedu do Vínku, Vítkové čtyřek a... Na to Vínku? No, nevím, to je pana Vítka, poslední vítě, no, tak musím chybět vědět, co je tohle. Ne. Tam jel to včera. Na odpis.